Dnes jsme zavítali do Velkých Pavlovic za panem starostou Petrem Hasilem a rovnou se zeptám, pane starosto, jak hodnotíte rok 2023? Rok 2023 byl pro mnoho zastupitelů seznamovací. Byli zvoleni v roce 2022 na podzim a vlastně si teď proběhli celý rok, jak funguje na městě a na městském úřadě. A v roku 2024 už vlastně budou znát celý koloběh města, ať už zvenčí, anebo i zevnitř městského úřadu. Jak hodnotíte fungování úřadu? Já si myslím, že městský úřad funguje dobře. Nemáme žádné problémy, že bychom, co se týká zvenčí. Samozřejmě občas se stane, že se musíme s nějakým zaměstnancem rozloučit, ale buď je to z jeho vůle, anebo se prostě nedohodneme na dalších podmínkách, což se stává v běžném životě. A vůči občanům funguje úřad v pořádku? Lidi mají na úředníky čím dál víc požadavků a samozřejmě je potřeba se vším nějakým způsobem vyrovnat, vše nějakým způsobem vyřešit a to vždycky ku prospěchu. Nechci říct úplně všem, ale prostě aspoň tak najít nějaký kompromis. S tím kompromisem souhlasí další otázka. Jaké bylo pro vás nejtěžší rozhodnutí v roce 2023? Víte, já to mám paradoxně jakoby vždycky nastavené tak, že ty rozhodnutí, které jsou nějak, řekněme, finančně náročné, tak pro mě ani nejsou těžké. Pro mě bývají spíš těžší, ať už je to mezilidských vztazích, bavili jsme se teď tady o městském úřadě třeba, tak jsou různá, když vznikají nějaké spory mezi zaměstnanci, tak než bych to zrovna úplně urovnával, ale to jsou pro mě horší věci, než zvednou ruku pro to, že postavíme nebo rozšíříme za čistírnu odpadních vod za 100 milionů. Co se podařilo v minulém roce uskutečnit v Pavlovicích a na jaký projekt jste hrdý? My vlastníme základní uměleckou školu, tak budovu základní umělecké školy a vedle tady té budovy je další budova, která byla dřív prodejná služba škole a je to ve vlastnictví Jihomoravského kraje. Dá se říct, že myslím od jara možná letošního roku jsme usilovali o koupi tady této budovy a vlastně na teď ke konci roku se nám podařilo už ji zapsat na katastr, takže jsme ji koupili od Jihomoravského kraje a tím pádem nám vzniká vlastně pozemek, který bude mnohonásobně, ale bude větší oproti tomu, co byl u základní školy na výstavbu nové základní umělecké školy, v případě knihovny, turistického informačního centra a tak dále. Jak hodnotíte volební program? Plníte ho? Já se občas do něho mrknu a taky se dívám do volebních programů ostatních sdružení anebo stran. Oni jsou hodně podobné, ty programy. Ono není moc co vymýšlet a my se snažíme plnit. Bohužel narážíme na kapacity projektantů, narážíme na kapacity taky někdy firem, ale myslím si, že když dosáhneme poloviny, tři čtvrtě toho, co tam máme, co jsme slíbili, a teď myslím ke konci volebního období, takže budeme hodně dobří. Vím, že to tak nějak zmiňoval, vlastně bavil jste se o tom, ale přesto se zeptám, jak hodnotíte fungování zastupitelstva? Já si vážím si strašně jedné věci a to je to, že na zasedání zastupitelstva zatím žádným způsobem nedochází k nějakým osobním výpadkům, což v minulosti tady bývalo. Já si myslím, že to do zasedací místnosti nepatří. Mají se projednávat věci, které souvisí s městem a nikoli s osobami samotnými. A zastupitelé zatím ne, že máme úplně jakoby jednotný názor. Stalo se nám na předešlém jednání zastupitelstva, že jsme v jednom bodě nebyli schopni odsouhlasit vlastně žádné usnesení, protože 6 chtělo něco, 7 chtělo něco a tudíž nadpoloviční většina nebyla schopná se usnést, ale nakonec jsme se dohodli v ten, tak to byl takový úsměvný moment. Ale myslím si, že pokud máme rozhodnout v něčem důležitém, tak tu shodu většinou najdeme jednohlasně. Vždycky je všechno o kompromisech. Jo, je to tak. Na jakou významnou, veselou či smutnou událost vzpomínáte z minulého roku? Za mě veselé veškeré akce kulturní, které se podaří venku. Jestli se podaří pěkný dětský den a je veselý, tak je to pro mě stejně důležité, tak když se nám podaří třeba největší akce v Pavlovicích, což je Velkopavlovické vinobraní nebo Velkopavlovické hory. Z toho já mám vždycky radost. Já mám radost, když mají radost občané města, ale popřípadě návštěvníci.
Pokud vás někdo v příštích letech potká a řekne rok 2023, co vám první vyskočí na mysli? No, to já se budu zase asi vracet. Jako. V roku 2023 jsme koupili budovu služba základní školy. Jako. Ono se to nezdá, ale prostě to je věc, kdy město nakupuje majetek, který mu nikdo nikdy nezebere, a navíc je to vedle naší už stávající budovy, vedle našich pozemků, a prostě je to krásné rozšíření na hlavní ulici, krásné rozšíření pozemků. A to předpokládám, kdyby se cokoliv stalo, kdyby došla krize, kdyby došlo nevím co a nebyly peníze, tak prostě ta budova bude pořád naše a věřím tomu, že ji zastupitelé města nikdy neprodají už. Jaké jsou pro vás priority pro rok 2024? No mimo to, že samozřejmě bychom se chtěli řádně starat o město, což přináší čím dál víc úsilí, co se týká veřejného prostranství a s tím spojených samozřejmě komunikací, chodníků a tak dále, tak nám ještě přibyla zelení, kterou teď už budeme se muset starat o ní sami, co se týká pracovníků služeb města, protože doteďka se nám to starala firma, která tu zeleň vysadila. Bude to pro nás časově náročnější, bude péče o zeleň nákladnější, ale myslím si, že to nebude zase tak nákladné, aby jsme se s tím nějakým způsobem nevyrovnali. A potom samozřejmě budeme věnovat úsilí k tomu, aby jsme pokračovali dál v rozpracovaných projektech z roku 2023. Když jsme u těch projektů, jaké investiční akce čekají Velké Pavlovice v roce 2024? My jsme o ten částečně už se taky bavili. Já vám řeknu třeba příklad, co se týká skateparku. My jsme loni, myslím si, že to bylo loni, jsme zrušili už dřevěné překážky na skateparku. Máme od firmy slíbenou studii a posléze projektovou dokumentaci na nový skatepark. Je to otázka asi 5 milionů. To by se všechno dalo schroustat. Ale mám jenom 2 anebo 3 firmy v České republice, které dělají tady tyto projekty. Teď mám na mysli skatepark kompletně vylitý z betonu. A prostě já do dneška tu studii nemám. Měla být, my jsme se nějak domluvili už minulý rok, potom se to přesunulo skrz hodně práce, tak jsme si řekli, dobře, tak vám dáváme termín listopad 2023 a do teďka ji stále nemám. Takže to je taky třeba jedna věcí, která mě tíží a kterou by jsem rád už někam posunul. Většina občanů si řekne právě jako, tak proč to nezadáte nějaké jiné firmě, která by to dokázala udělat rychlejc? No není. Není. Já jsem si vzal mustr, co se týká toho betonového skateparku. Tak to, my jsme se bavili, samozřejmě můžeme udělat skatepark dřevěný, plastový, betonový, kdy dovezeme monolity a usadí se tam a máme vystaráno, nemusíme se o nic starat. A potom můžeme udělat skatepark, který je vlastně z betonu kompletně celý vlastně jakoby monolit posazený do přírody. Prostor na to je vybraný, vlastně to tam, kde skatepark býval. Ale byly mě doporučené 2 firmy. Já dávám hodně na doporučení a prostě nemám jinakší firmu, která by to jinak udělala. Až ano, dám to někému druhému, potom to nedopadne, protože samozřejmě tam, když se nastanou trhliny a nevím, co všechno možné, tak to je na demolici možná pomalý, protože ten skatepark fakt musí být vymazlený. Takže čekám, co bude, ale možná, že i k tomu dojde, že se potom obrátíme někde jinam. Jaké budou největší investiční akce roku 2024 ve Velkých Pavlovicích? Rozšíření kapacity čistírny odpadních vod. Otázkou je, zda vůbec začneme kopat, to si myslím spíš ne. Projektová dokumentace je hotová, ještě jsme ji nezaplatili, takže jedna z velkých investic byla i ta projektová dokumentace, což je kolem asi 8 milionů. Potom by teoreticky to měla být výstavba té dětské skupiny, což je otázka asi přibližně 30 milionů, ale tam počítáme z velké části s dotačními prostředky. A pak uvidíme, co se nám podaří s výstavou základní umělecké školy a tak dál, ale tam určitě nebudeme stavět, protože nemáme vůbec ani projektovou dokumentaci vysoutěženou, ale předpokládám, že bychom mohli na jaře soutěžit a do konce roku, po případě na začátek roku 2025, bychom mohli mít projektovou dokumentaci hotovou. Co digitalizace města? Nové webové stránky, po případě nějaké vyřizování záležitostí občanů? My jsme v letošním roce zřídilo město facebookové stránky. Já jsem úplně nebyl zastánce toho, protože podle mojeho názoru, když jsou facebookové stránky, tak se má na ty komentáře nějakým způsobem reagovat. Pokud má vydávat stanovisko město,
tak to má být stanovisko města a nikoli starosty, který by to tam nějakým způsobem odůvodnil. Kvůli tomu mám stránky svoje. Co se týká webových stránek, abych vám řekl pravdu, tak jsem oslovoval společnost, že bychom chtěli možná zkusit udělat novější, modernější, být tady tato platforma, kterou tam máme, tak není úplně stará. Ale oni mě od toho zrazovali. Za první ta společnost, kterou jsem oslovil, tak se na to netroufla. A za druhé říkali, že prostě přesypat to kompletně celé, to, co tam máme, tak je to... Tak to bude stát takové finanční prostředky, že ne, že bychom měli se zachovat na té samé platformě, ale co nejúžší spolupracovat s firmou, která nám nyní webové stránky dává. Já jsem oslovoval firmu, která stvořila stránky jedné kulturní akce tady na Jižní Moravě a mně se ty stránky strašně líbily. Byly jednoduché, byly intuitivní, ale bohužel se jednalo o menší firmu, takže ty mi řekli, že už měli nabídku nejednu od některých obcí, ale že do toho nechtějí jít. Bavíme se i o tom samozřejmě, jak to udělat pro občany jednodušší. Já si kliknu a tam mě vyskočí QR kód a zaplatím si poplatky. Do toho stádia jsme ještě nedospěli, ale věřím, že i to jednou bude. Je problém s nejstaršíma občanama, kteří si přece jenom s tou digitalizací nejsou úplně tak jistí a mají problémy některé věci vyřídit online. Je možnost jim pomoci? Jakože když přijdou sem na Mahu. Určitě. Samozřejmě. My máme teda ještě v Pavlovicích, a já jsem to ani nezmiňoval, my máme na radnici dlouhodobý problém a to je výtah, který nám tady chybí. Už byla zpracována studie i vypracovaná projektová dokumentace. Teď jsme zase ve fázi té, kdy jsme tu projektovou dokumentaci z roku 2013 vzali a předali projekční kanceláři, aby nám ji zhodnotila a popřípadě se ještě zamyslela nad jiným řešením výtahu z přízemí vlastně nejen do prvního poschodí, ale až do podkroví, kde máme výstavní sál. Ono to bohužel spočívá. Vystavit výtah je věc jedna, potom místnosti, které zmizí skrz výstavbu výtahu, je věc druhá. Takže výstavba výtahu, byť lze ji financovat z dotačních prostředků, tak potom nastává ten problém, že potřebujeme další místnosti a ty už těch dotačních prostředků moc realizovat nejdou, ale s tím se budeme muset popasovat taky nějak. Já se domnívám, že by to měla být jedna z priorit. Novinky v odpadovém hospodářství. Já mám názor takový, že jaký odpad si vyprodukují, ten si mám zaplatit. Ve většině měst a obcí se to dělá jednodušeji, tak jako ve Velkých Pavlovicích, že se platí paušálem. Tudíž spočítá se částka, která se do nákladu, do odpadu, která se vynaloží. Potom se řekne, co je město schopné financovat a potom by se to mělo podělit a vyjde částka paušálem, kterou si každý zaplatí. My kdybychom to udělali ve Velkých Pavlovicích, tak se dostaneme nad částku, která je zákonem daná. V současné době, nebo současné, v roku 2023 jsme zvýšili poplatek ze 700 korun na 800. A když se nám podaří všechno vybrat, což řekněme, že se podaří, že nemáme úplně vyloženě neplatiče, tak jednou tolik doplatí město za odpady. A to si myslím, že je hodně. Tady ta varianta, kterou já říkám, že si každý zaplatí to, co má, to, co prostě od objemu nádoby nebo od kila, což momentálně svozová společnost není schopna zajistit, tak prostě ty lidi to donutí šetřit a třídit. Já netvrdím, že ve Velkých Pavlovicích se netřídí, občané třídí, jde to vidět pokaždé, když se sváží tříděný odpad, ale máme problém na sběrném dvoře, kde víceméně lidi možná ne, že ztrácí zábrany, prostě, ale co se doma naháže do pytlu, tak to se tam hodí do směsného odpadu a už se tam nevytřídí. A potom je to ještě velkoobjemový odpad, to znamená, že se vezne doma sedačka, křeslo a hodí se to opět do velkoobjemového odpadu a už se to nerozdělí na komodity, na dřevo, na látku molitan, případně jinačí kov a jinačí odpad. Protože se odpadům musí i předcházet, tak jsme se rozhodli, že pořídíme i kelímky pro opakované použití. Pořídili jsme 3000 kelímků půllitrových a 1500 kelímků třetinkových s tím, že každý má svůj potisk. Půllitrové kelímky mají jiný potisk jako třetinkové potisk. Budou využívány při kulturních akcích, budeme je nabízet spolkům. Jestli to bude zdarma nebo za nájem, ještě nedovedu říct, protože je to relativně čerstvá věc. Já jsem jich ještě ani neviděl, máme jich teprve jsme je přivezli, máme jich složené na paletě. Ale domnívám se, že to je jedna z cest, kudy jít,
jak se vyvarovat prostě tvorbě odpadu. Spolky anebo provozovatele nebo organizátoři akcí stejně ty kelímky, které ty plastové musí pořídit. Takže jestli už potom by tam byla úplata nějaká symbolická, aspoň na to umytí potom, tak si myslím, že jich to určitě nezrujnuje, ale potom budou mnohem prázdnější pytle s odpadem. Obce, které sváží společnost Hantály, tak některé menší už začínají najíždět na systém právě, že se bude platba odpadu za objem nádoby. A jakmile to zkouší a jakmile to bude fungovat a jakmile to bude propojené s účetním programem, aby se nemuselo nic přepisovat na nějakých excelových tabulek, tak si myslím, že bude čas na to, aby jsme se zamysleli nad tím, jestli to nezřídili ve Velkých Pavlovicích. Boj s odpady je vždycky velký problém a ve všech obcích se nějakým způsobem snaží řešit, takže budeme držet palce a se doberete k jiného výsledku. Poplatky v roce 2024 ve Velkých Pavlovicích. Jak jsem zmiňoval, zvyšovali jsme poplatek ze 700 na 800 za svoz komunálního odpadu. Nemyslím si, že je to poplatek úplně nejvyšší v regionu. Ostatní poplatky jsme žádným způsobem nezvyšovali. Když jsme se zabývali poplatkama před, myslím, že dvěma, možná třemi lety, tak jsem se díval třeba poplatek za psa, což jsou poplatky v řádově 100 korun, máme si teď 200 korun. Tak v té době jsme měli jeden poplatek, ne že z nejvyšších, ale jakoby na vyšší úrovni, takže jsme se vůbec nezabývali. Bohužel teda, jak se to vezme, že jo? Bohudík možná pro město, bohužel pro občany a pro firmy, byli jsme nuceni aktualizovat ceny za nájmy. Za nájmy pozemků, momentálně probíhá aktualizace cen za nájmy bytů. Ale pokud zmíním, že jsme naposledy tady ty ceny se aktualizovaly v roce 2015, tak asi uznáte všichni, že je potřeba ty ceny dát do takových, ne že výšek, ale na takovou úroveň, která odpovídá dnešní době. Co bude pro vás osobně nebo pro město největší výzvou v roce 2024? My se bavíme furt dokola. Já tam mám ty tři akce prostě zafixovaný. Já, ono těch akcí bude samozřejmě víc, jo, jak už jsem říkal, třeba ten skatepark, jo, ale ono to všechno tak na sobě navazuje. Já teď zmíním třeba úplně čerstvou věc. Místní chovatelé chtějí prodat chovatelskou halu. Zadali to realitní kanceláři a my se budeme bavit teprve na dnešním jednání rady, jestli vůbec o tu chovatelskou halu budeme mít zájem. V případě, že to nebudeme chcet pustit, tak samozřejmě potom je další věc jednání, co s tím, jestli to koupit, jestli to nekoupit, po případě, kdyby se to pořídilo, co namísto toho. Nevím, o jaké ceně se vůbec bavíme, říkám, je to úplně čerstvá věc. Nejsem si úplně jistý ani, jestli by to město mělo koupit, ale na druhou stranu nevím, jestli by bylo správné, kdybychom si nechali tady tu budovu s pozemkem utýct mezi prsty. Na jaké další drobné investice se můžou občané Velkých Pavlovic těšit v roce 2024? Jste to řekl docela správně, že někteří občané mají větší radost z drobných investic než z těch větších, protože někomu je rozšíření čistírny odpadních vod úplně k ničemu a spíš dá na ty menší akcičky, protože jsou ku prospěchu. My jsme v letošním roce se nám podařilo od Cordisu získat informační tabuli na autobusové nádraží. My jsme tam měli přístřešky, ty jsme museli zrušit, protože na popud řidičů autobusu, protože nám autobusy bortily ty přístřešky a nebyli schopni najít až vlastně jako k tomu ostrůvku. Takže my jsme se domluvili, že rozšíříme chodník a umístíme tam ty čekárny, takže cestující budou konečně moci se schovat do regulérní čekárny, která bude z obou stran a zastřešená, na které nebude sněžit a pršet, když bude nevlídné počasí. Tak to určitě bude, si myslím, potěšující a budou to lidi kvitovat. Dokončuje v Sokolovně bar, nové zázemí. Mělo by to usnadnit práci spíše pořadatelům, než návštěvníkům,
mělo by to být pohodlnější a prostornější. Prostě budeme se snažit pokračovat v drobných akcích a v drobných věcech, které máme, které se na tady sejdou i v průběhu roku na popud místních občanů. Jak se připravujete na nárůst energií? Na rok 2024 jsme si vysoutěžili jak elektriku, tak plyn pro město, pro příspěvkové organizace. A takže teď víme asi, s čím můžeme počítat. Nevíme, jestli zaplať pán Bůh, ale prostě jsme někde v nějakých mezích se budeme pohybovat a víme, v jakých. Co se týká, řekněme třeba fotovoltaické elektrárny, kdybychom chtěli být aspoň trošku soběstační, tak v letošním roce se nám podařila vyměnit střešní krytina na střeše dílen, tady na dvoře městského úřadu, protože ta dřívější nebyla na fotovoltaiku vůbec působila a jsme na chystaní aspoň tady tímto způsobem. My jsme měli nějaké už cenové nabídky na výstavu fotovoltaiky s tím, že trošku si myslím, že nejsme úplně v době, kdy máme jistotu vlastně, za jakou cenu budeme moci tady tu energii možná i přeprodávat. To narážím už na to, že se plánuje vlastně komunitní energie. A v případě, že my si tady uděláme nějaké přebytky a chtěli bychom to přeposlat dál, tak nebudeme vědět, za co to budeme přeposílat, protože se domníváme, že ta distribuce bude něco stát. Pokud bychom udělali na městském úřadě fotovoltaiku, tak bude jenom taková, aby jsme si tady mohli strávit. S tím asi nemám problém a pravděpodobně se budeme usilovat o to, aby jsme v následujícím roce do toho šli. Ale musím říct, že nejenom společnost, ale vlastně i zastupitelé, když jsme na to navedli debatu, tak jsme spíš tak jakoby 50 na 50. Nejsme úplně rozhodli, ano, pojďme do toho, anebo na druhou stranu ne, je to zbytečné. Městský úřad byl vybavený v posledních letech klimatizací, takže i to by mohlo být důvod k tomu, proč tu fotovoltaiku tam osadit. Ale nedomnívám se, že by měla být nějaká větší, nějaká nadstandardní, prostě spíš jenom pro spotřebu úřadu. Pokud se budeme bavit o příspěvkových organizacích, tak tam narážíme na to, co jsem říkal, konkrétně třeba v létě, pokud školy nejedou a jsou prázdní, tak si myslím, že ta fotovoltaika, ne, že tam nemá smysl, ale prostě pokud nepůjde přeprodávat dál, nebo ne, že přeprodávat, ale pokud nepůjde přemístěvat na jinačí distribuční místo, tak je to zbytečné s tím, že pokud nebudeme vědět cenu, za kterou to bude distribuováno, tak je to zatím podle mě také ještě to bude chcet svůj čas, než si to sedne. Samozřejmě obcím by nejvíce pomohla tady ta elektřina v bateriích na veřejné osvětlení. No se to nabízí, ale není to tak jednoduché. Obce přemýšlejí, jak to udělat, ale jsou tam různé háčky, co tomu brání. To jste právě zmínil, neuvažujete o výměně osvětlení za moderní LEDkové, po případě chytré osvětlení nebo něco takového? V roce 2016 jsme začali s výměnou LED osvětlení v Velkých Pavlovicích, ale už předtím byly nějaké LED svítidla nainstalované. V současné době to nejde úplně tak rychle, jak bychom si představovali. Narážíme na plno problémů, které jsou všude a vždycky budou, ale ať už je to v rámci projektové přípravy na různé ochranná pásma různých sítí, protože veřejné osvětlení většinou vede vedle kanalizace nebo vede vedle kabelu nízkého napětí nebo dokonce vysokého napětí. Popřípadě máme tady optiku a další věci, ale a v případě, že jsou potřeba ještě změnit světelné body, tak to je potom pro nás jenom horší, protože vyměnit ty svítidla za svítidla výbojkové, které tam jsou teďkom, je to jednoduché řešení, ale bohužel LEDkové svítidla mají jináčí parametry a je potřeba jich trošku lépe rozmístit a lépe to rozpočítat. Ale na letošní rok už jsme měli schůzku s naším správcem veřejného osvětlení a minimálně dvě ulice bychom chtěli do LED osvětlení osadit. Jaké jsou vaše osobní předsevzetí do nového roku? Já si nedávám předsevzetí, protože jsem jich málo kdy dodržel, ale já jsem uvažoval, co bych chtěl změnit a jakým směrem jít. Já mám možná jednu takovou špatnou vlastnost. To, že jsem upřímný, nebo se aspoň snažím být upřímný, to je věc jedna, ale potom já se snažím vždycky strašně hodně informovat. A bohužel, nechci říct, že to někdy na škodu, ale myslím si, že někdy bych některé informace mohl říct později,
a naopak samozřejmě některé i dříve. A co byste chtěl popřát občanům Velkých Pavlovic do nového roku? Štěstí a zdraví a dobrou náladu, protože dobrá nálada, Vánoce vybízejí k dobré náladě a když se podaří udržet co nejdéle, tak to bude jenom dobře a potom, kdyby náhodou někdy je opustila, tak aby se jim co nejdřív vrátila.